Proč si z toho včerejška nic nepamatujeme? Pořádná pánská jízda. Kde k čertu vězíš? Stalo se to zas. Pro začátek rozlučka se svobodou. Kde jinde než ve Vegas? Ukradli jste policejní vůz. Pak trochu exotiky na druhém konci světa. Páni, vypadáte strašně. Co by se mohlo stát? A nakonec se vrátí tam, kde to všechno začalo. Tlenkuje bomba sem poblíž, ani muk ozvu se. Vypadám jako hospodský rváč. Pan Drsnej. Taťulda. Citlivka. A samozřejmě Mr. Chow. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. To bude neuvěřitelná pařba. Od 11. dubna každou sobotu na Nova Cinema.